Děkuji moc. Vážení a milí, to už je skoro téměř všechno. Písničky své mám až na tu jednu, která tam zbývá na tom CD, ten filmový klip. Nedělám si srandu, je to fakticky filmový klip. Tak to vám představit za chviličku, ale teď se bude pomaličku loučit, takže dneska ligny hrál Jirka Králíček na basu, Pavel Čenkej kytára, Jeremy Marking, můj brácha Milan Maršálek, basa, foukačky a po mé pravé ruce věčný houslista Pavel Kilberger. A náš podkapelník Bouš Petr Maršálek. To jsem já. Někdy. Takže přátelé, mějte se moc a moc hezky a učíme se s váma písničkou Pár hodiny. To je ten filmový klip. Co jinýho jí zbývá. Všechny staré chvíli běhej se policajt nehemží. Když jednou žena pověcí, ale jestli nám temží. Sávka. Mezi mou táta nechvíle, Janka na zamůže dál. Dodával růle, ale svatý posteli spával. Na svatýho Petrika si všakžol, dává na písku, a jak jsem vedla potočil, tak tomu se písknul. Všechny staré kdyby krajce policajtky hemží, když jednou žena pověcí, ale věcně na temží. Sávka. Tancuje, nohama rychle hází a podmatkama burduje, že do ní strašně sází. Tak si to sama tancuje, tím vysmívá se králi, i když srdci smutek má, že Johnny někde dá. Pane kapelníku, já jsem ani nestačil odejít.